S průhledným vrškem a malým zlatým autíčkem uvnitř, což byla skutečně věc, bez který jste byli v 80. letech totálně méně cení. Startovní číslo 228, to je Tomáš Carbol a Kristýna Svrčková. Tehdy jste opravdu jmenovalo Škoda 120 SRL a do dneška samozřejmě tohle auto pod tím jménem známe. Tak, Tomáš Carbol, Svrčková.